Krásný večer, vážení přátelé, a vítejte u vašich oblíbených večerních komentovaných zpráv. Máme neděli večer, takže všichni už se chystáme zítra do zaměstnání, vyjma těch, kteří mají nepřetržité směny a musí pracovat i o víkendu. Každopádně musím říct, že já si vždycky řeknu, že už mě nic nepřekvapí a pak mě to vždycky dostane. Pak se mi to vymstí, že ten nahoře si řekne, hele kamaráde, to ti teprve ukážu, jak ještě budeš překvapený. Já jsem dneska měl samostatné video, takový komentář, trochu povzdech nad tím, jak plísní mainstream tu včerejší demonstraci. A jedno jediné médium vydalo asi 8 zpráv Seznama Novinky a jedna z těch zpráv, která samozřejmě je také plísnivá, tak ale rozebírá tu situaci trošičku jinak a mě tady teda pobavilo několik věcí, které vám chci přečíst, protože oni říkají, že se to vymstí premiérovi, že tam nepřišel, protože tím vyvolává proruské názory ve společnosti. Představte si to, už to je tady zase. To je úplně typický příklad, místo toho, abych se zamysleli nad tím, co se skutečně děje a proč tam lidé chodí na ty demonstrace, tak je lepší jim dát nějakou nálepku. A já teda musím říct, že tady připojím fotografii dvou pánů naprosto jasných provokatérů, kteří zaprvé se teda k sobě mají, ale hlavně mají stejné boty. A když se na ně podíváte, tak jsou už celkem známí z různých demonstrací a tomu se člověk může jenom smát, protože na to není jak reagovat. Ale já vám tady přečtu pár těch souvětí. Demonstraci Česko proti bídě svolalo hnutí pro. Na Václavském náměstí se tísnili tisíce lidí, kteří v lepším případě požadovali demisi Fialova kabinetu. V tom horším se nebáli vyjádřit svůj postoj k pomoci Ukrajině, když se například v jednu chvíli rozhodli vzít útokem Národní muzeum a pokusit se z budovy strhnout ukrajinskou vlajku. Já nevím, že jim jako pořád tomu mainstreamu tak strašně záleží na těchto vlajkách, které tady nemají co dělat. To prostě jako nechápu, jo. A monitorovala to hrstka novinářů, dělali si tam sociální průzkum a vlastně vybrali jako lidi, o kterých tady tvrdí, že jsou vlastně úplně blbí a že jsou to holí fráze a že opakují to, co je, jako je v proruských médiích a tak. A mezi nejčastější patří tvrzení, že Rusko bylo k útoku vyprovokováno a že hlavně bojuje i za Evropu s cílem vymítit nacismus. Mezi velmi oblíbené a rozšířené mýty mezi demonstrujícími patří také to, že Spojené státy válku na Ukrajině potřebují kvůli odbytu svého zbrojního průmyslu a to má být i důvodem, proč není v zájmu Washingtonu jednat o míru. No děti jo, byť tam ty zájmy mají. Oni nemají zájem na tom, aby se to dalo do pořádku. Teď to Donald Trump jasně řekl a nejenom on, říkají to různí lidé, kteří byli ve vysokých funkcích, poradci prezidentů Spojených států amerických, ministři obrany bývalí, šéfové generálních štábů a tak dále. To znamená, to je přece naprosto jasně daný. To je ta první část. A ta druhá část je ta, že chtějí rozšířit NATO, to znamená porušit tu dohodu z roku 1991 po rozpadu Sovětského svazu, u které byl Gorbačov, u které byl Helmut Kohl například, a jasně tam deklarovali, že nebudou rozšiřovat Severoatlantickou alianci více na východ, aby tam nedocházelo ke tření, k provokacím a tak dále. Nehledě na to, že Spojené státy americké přiznali, že jejich jaderný arzenál je 50 let netknutý, já si nedělám iluze, ten východní taky, ale jak se tady můžeme bavit o nějaké obraně, když oni tohle nemají modernizované a celé, o čem to je, je o strachu a o sféře vlivu a o penězích, o ničem jiném to není. Takže co tím jako chtějí dokázat, nevím. Další zpráva, budu kandidovat na prezidenta Ukrajiny, oznámil šéf ruských žoldnéřů. Zřejmě tím chce odvrátit to, že by nejradši kandidoval na prezidenta Ruské federace, ale v roce 2024 budou volby na Ukrajině a bude se volit nový prezident a já vám to řeknu upřímně, abych se vůbec nedivil,
kdyby to vyhrál. Fakt bych se tomu vůbec nedivil, protože něco jiného se ukazuje a něco jiného potom je skutečnost. A vždycky říkám, za plentou je každý sám. A když se člověk podívá na to rozložení toho obyvatelstva, tak bych se vůbec nedivil. Notabene, pokud v té době ještě bude tento latentní váleční konflikt pokračovat. Jinak protesty nejsou jenom u nás, ve Francii a v Německu, ale největší protest za posledních 30 let byl v Izraeli. Bylo tam zhruba 250 tisíc lidí a demonstruje se proti návrhu soudní reformy. Jo? Takže vidíte, že to tření je všude. Lidé si prostě chtějí zablbnout, respektive zabojovat, chtějí válku. Ta válka, bohužel světová, vypadá, že to je na spadnutí. Vůbec se tomu nedivím, protože se do všeho všude šťourá. Nevidím nějaké státníky, kteří by to chtěli obrousit ty hrany a bavit se normálně. Lidé si neváží míru. Další docela zajímavá skutečnost je ta, že by volby vyhrála pětikoalice. To je neuvěřitelný, to je neskutečný. Je vidět, že lidé se pořád mají velmi dobře a nebo je to sfalšovaný. To nemůže prostě jinak jako vyjít. Jo? Válka na Ukrajině ponoukla Němce, aby se více věnovali Čechům a Polákům a dozbrojovali je, no tak samozřejmě taky potřebují peníze. Jo. Cena elektřiny spadla za půl roku o 80%, dodavatelé zlevňují pod vládní strop. No aby ne, vždyť trh se vždycky poradí, to je to, o čem se tady přece spolu vždycky bavíme. Trh si uměl vždycky poradit, umí si poradit a poradí si i v tomto. A samozřejmě, že když je v nějakou chvíli nadbytek a poptávka klesá, a ta klesá z mnoha důvodů, tak samozřejmě, že to tu komoditu zlevňuje. To je zcela logická záležitost. No. Lucembursko 16% na obranný rozpočet chce navýšit a poslat ještě na Ukrajinu další materiál. Komisařka Evropské unie. Evropská unie by se měla zcela zbavit ruského LNG, navrhne další úspory plynu. To by mě zajímalo, kdo to bude kontrolovat. Teď to bude mít to demokratický razítko přes Čínu nebo přes Jižní Koreu. Ne, to vypluje celou země kouli, 8x dráž, bum, hodíme to tam těm pitomcům, protože se nic jiného nezaslouží. Zelenský si volal s prezidentem Pavlem. Pogratuloval mu k inauguraci a moc se těší na návštěvu. Moc. No, tak to je krásný, ne? No a na to konto je vyšetřovací komise ve Spojených státech amerických v americkém kongresu. Je to samozřejmě republikánská z větší části a je to vyšetřování na stažení amerických vojsk Afghánistánu v srpnu 2021, spíše úprk. A vypovídal první svědek, který to zažil, voják, a rozplakal se při tom, protože samozřejmě to nebylo jednoduché a Američané odtud utekli, včetně nás, jak spráskaný pes. No. Teherán se dohodl s Moskvou na nákupu špičkových stíhaček Sukhoi 35. Tak my tady budeme kupovat F-35, oni si koupí Sukhoi 35, které jsou spíše takové jako blíže lehkým bombardérům, tak uvidíme, jak to celé nakonec, přátelé, dopadne. Je to divoké, já vám popřeji, abyste měli krásný zbytek nedělního večera, aby se vám vše moc dařilo a brzy ráno na viděnou.